Zkusit reboundus 15-15. Brab. Mám si první jízdečku za borcama. Jedu to na oči jenom za něma. Takže nevím, kam jedu, ty vole, spíš vůbec. No piči. To nevyšlo. Jo, je doprava. Do prdele. Jsi zase vršek. Ach jo. Dobrá teda dělá, ty vole. Pojď se mi trošku ujeli. Jak matlák. Thank you.
Tady? Shit. Oh. Ty pičo. Hell. Kámo, já jsem kokot, tady na výjezdu, já jsem tam skočil něco, něco tady na tu cestičku, jsem skočil a kokot. No prdě. Wow. Však to jste úplně odtrhli tu drážku. Tady je to těžký metal. Kámo, ta trať je v prdeli. Hej, vy se to teďka tam úplně... Ty si tam vyhodil takýto šuter, jak se stáčil do toho šitrého. A tak to se začal popředně jako... Ty to jebal, lebo já bych jsem tam se zblázil. Ještě, že jste zastavili, abych tam asi netrefil ten vršek po vás. Kámo. To bylo úplně strohlý. Tak toto, hej, to je jinak vyjazděný. Tohle já se dávám někdy takovou metaliku. Někdy dobré a zrazu... Dobrý, aspoň jsem sám, že? Jo, to je asi sám. Ideme rýchlejšie podľa mňa. A ako náhle ti čosi nevydá, tak už hasíš úplne... Tak jediať se ukluď. Ja mám ísť? Jo. Ha ha!
Hoši, mám to všechno. Hoši, já nevím. Inside mimo se je pobral. Zkusil jsi? Prvně jsem šel, že vnitro, ale už se tam... Je to těžké, když mi to přijde, že to je zase vyleštěný. Vyleštěný, a koreň a kameně jsou. Hej, tady se bojím úplně mezi těma stromama, je tak... Přijde, že jako nerem nějak jinak, ale je to vyleštěnější mi přijde. Však úplně jdeš a takto ti ten bajt hasí stále. Však jsme se rozjeli a mezi těma stromama stál hnedka. Oh my god. Hoši, to je dost. Já nevím, já bych chtěl možná žolit trošku nějaký bike park. Možem. Můžeš. Tuto... No. Tady tu vedle bychom mohli dať. Toto? Do tu downhillovou, jakože tady tu, nebo já nevím, která to je. Ta vedla. Můžeme. Jebe, že to bys doletěl až do točky. Thank you.
kam jedu. Tempo už se zpomalilo. Začíná chcát jak debil. Chytře, chytře! Už je to mázlí. Balíme dom. Konec. Konec, konec. A tu kartu, jestli chceš vrátit, aha, tak já ti dá prachy zpátky, jde 10 zlotů. No. Pičo. Jsi dobrý? Jo. Thank you. To je klasická. Já jsem zlotý, konečně. Kurva, peníze! Peníze, kurva! Celé kajsa jede. Začíná chcadek debil. Nož tu přijde. Tak ukáž. Jedna hodin do auta, Ondra pojď rychle přeslet pod střechu sem. Jo. Dozadu asi zales. Helma nejde, když to má jít, že? Jo. Když pospícháš, jak je to pomalý. No, to je vždycky ale. Život. Čo, botasky. To boty třeba potom.